Ne, no. Pojď. Jo. Martin Masnit, kvalifikace Open Fit Monster O2, Czech Beat Opava. Tady nějaká čínka, 20 kg, nějaký kotouč, 15 kg. Tady další kotouč, 15 kg. A nějaký kettlebell, 24. Já jsem nemohl udělat takhle a rozpadl ten míč a nemohl jsem udělat ani tři. Ready? Počkej. Jo. Ty. Můžem? Jo. 3, 2, 1. Běží! Pojď, Martin, pojď! To jsem nepočítal, nevím. Pojď, pojď, pojď! Ne? Dobře, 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 pojď! To už taky tam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pojď, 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 pojď! Jeden, dva, tři, Dobře, dobře! 4, Pěkně, to je ono, to je ono, pojď, pojď, pojď! Pojď nám stejně! 7, Pojď, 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 pojď! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dobře! Díkej, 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 pojď, pojď, pojď! 1, 2, dále dlaně. 3, 4, 5, Pojď, pojď, Marko, pojď! 7. Jeden, dva, tři, 4, 5, 6, 7. Kubo. Ondro. Chceš tu činku? Tu činku. Jo. 4, 5, Dobré, dobré, dobré. 7. Pěkně! Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jeden, dva, tři, 4, 5, Pojď, pojď, dobře! 7. Jasně! Jeden, dva, tři, 4, 5, 6, 7. Jeden, dva, tři, 4, 5, 6, 7. Pojďme, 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 pojďme! Pojď, Marťana, pojď toho! Pojď! Podávně dýchej, podávně dýchej! 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pojď!
ještě, pojď, vydrž to. 6, 7, Pojď, Martine, pojď, dobře jdeš. 1, 2, 3, 4, 5, Pojď ještě, pojď, drž to, drž to. 7, Pojď, Marťa, pojď. Pojď hnedka do skotu, pojď hnedka, pojď. Pojď, Marťo, pojď. Pojď a zaber. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Dobře. 7, Super. Pojď ještě, jedno kolo dáš. Pardon. Pojď, Rubek, je to tady. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Pojď. Dělej, rychlost, pojď. 2, Dobře, pojď. 3, 4, 5, 6, 7, Pojď, Martin. Lakni. Trochu tam s tou činkou, trochu tam, no. Ne, tam. Pojď, Marťo, pojď. Zaber. Pojď, Makej. A zkus se. 1, Tohle nám sebe. Pojď. 2, 3, Pojď. Drž to. 4, Dobře. Pojď. 6, Pojď ještě jeden. Dídek. 7, 1, Nech. Duši, nech, duši. 3, 4, Pojď. Pořádný výdej, nevidí výdej. 6, Výdej. 7, Položit, sadile, pojď. Pojď ještě. Pojď, sadile, dáš. 1, 2, 3, 4, Pojď, Marťo, pojď. 6, 7, Super. Připrav se na to. Pojď. Díky se. Uvolní ruce, uvolní nohy. Pojď. Lehký. Pojď. A sklidnu tempo a pořád, celou minutu. Pojď. 1. Zaber, nepokládej to, pojď. Drž to. Pojď. Super. Dotahuj. Pojď ještě. Pojď. Vyčepej, řekni, vyčepej. Pojď, vyčepej jednou část. Pojď, vyčepej. Pojď, Makej. Dvě. Hop. 3. Pojď, ještě jeden. Pojď, Pojď, Rubej, Marťa, pojď. Na hlavu. Urvi to. Pojď, ještě 5. A pojď. Urvi to, pojď. Dobře, a pojď ještě. A ještě, pojď, ještě máš čas, pojď. Ještě. Se. Ještě jeden.